31.1. tohoto roku jsem se vzdal funkce ředitele Bílovecké nemocnice. Hned druhou větou dodávám, ale nevzdal jsem se funkce předsedy představenstva a vysvětlím, proč a co mě a představenstvo vedlo k této změně. Nemocnice se nachází v dost vážné krizi ekonomické i ta krize je zostřená tou akcí Děkujeme, odcházíme, dostanu se ještě k tomu. A v této situaci akciová společnost samozřejmě musí hledat nějaká řešení. Z vyhlášky, která byla schválena na financování na rok 2011, je patrné, že nás čeká další omezování úhrad ze strany zdravotních pojišťoven. Z auditu, který jsme si prováděli sami v nemocnici, tak i z auditu, které prováděla firma najatá krajským úřadem, vyplynulo, že Bílovecká nemocnice jako téměř jediná, nebo snad jediná v Moravskoslezském kraji, již moc velký prostor na úspory nemá. Tím chci říct, ne, že by se nedalo uspořit nějakých 100 tisíc, 200 tisíc, ale neuspoříme to, co potřebujeme na nákladech. Hospodaříme velmi dobře, co se týče nákladů. Čili z celé té situace vede jediná cesta zajistit příjmy nemocnici mimo zdravotní pojištění a ještě dále se soustředit na ty náklady, přece jenom nějaká rezerva tam bude. Ten hlavní důvod té změny byl právě tento. Já jako předseda představenstva jsem si tím uvolnil ruce od běžné provozní činnosti, kterou jsem vykonával zároveň jako ředitel. A mým úkolem a posláním pro další rok bude zajistit právě ty příjmy mimo zdravotní pojištění, ale i s vyjednáváním se zdravotními pojišťovnami. Čili mám se zaměřit na zvýšení příjmu nemocnice. Dnešním dnem 1.2. představenstvo jmenovalo do funkce novou ředitelku. Stala se jí paní inženýrka Zuzana Bartošová, dosavadní ekonomická náměstkyně, která kromě toho provozního řízení, které patří výkonnému řediteli nemocnice, má na starosti hlavně stránku nákladů. Zase je to věc, která jí patří, je to původem ekonomka, je místopředsedkyní představenstva, má k tomu plné kompetence a v zásadě jde pouze o vymezení, jasné vymezení těch rolí, těch zodpovědností a v mém případě chtěl jsem si uvolnit ruce na tu stránku, kterou považuji za nejdůležitější na tu činnost. Jenom pro dodání k tomu doplnění, loni se nám podařilo díky těmto aktivitám, zejména kuchyň, ale i nájmy a podobné, navýšit příjmy nemocnice za meziročně o 3,5 milionu zhruba. Pro tento rok mám tentýž úkol, nevím tedy, jestli ho dokážu splnit, ale snad ano, udělám pro to rozhodně všechno. Takže tolik k tomu úvodu organizační. Já jsem se už dotkl té situace ekonomické nemocnice a už jsem i řekl, že v nákladové stránce to není, čili z toho vychází jediný možný závěr. Příčina ekonomické ztráty nemocnice, která teď v předběžných číslech se pohybuje někde kolem 11, 12, možná 13 milionů, je v příjmech, propadu příjmu od zdravotních pojišťoven. Ty čísla, která jsem tady dávám proto, že přesně to dosud nevíme, protože včera jsem obdržel dopis od Všeobecné zdravotní pojišťovny k zúčtování prosím roku 2009, to je 13 měsíců už pryč, kde suše konstatovali, že účtování bylo špatně a že nám tímto dávají 1 100 000. To, že tam máme v rozporu dalších 2,5 milionu, to vůbec nezmiňují, o to se pravděpodobně budeme soudit. Toto jednání ve zkratce charakterizuje přístup zdravotní pojišťovny Všeobecné. Není to problém ostatních zaměstnaneckých pojišťoven, ty se chovají korektně. Ale Všeobecná zdravotní pojišťovna je schopna předložit vyúčtování za rok 2009 v září, čili 9 měsíců po uplynutí období, a pak 13 měsíců po uplynutí toho období konstatovat, že to první účtování bylo špatně. Já připravuji po konzultaci s právníkem snad už nějaké podání na neschopnost těch manažerů příslušných, protože už opravdu nevím, jak mám udělat daňové přiznání například. Jak toto mám zaúčtovat. To jsou čistě technické problémy, které jsou takřka neřešitelné. Když mi toto mění naše účetní, se málem rozplakala, protože už dělá třetí daňové přiznání. Ale to jsem teď odběhl. Čili
Příčina toho výsledku je jednak snížení úhrad, reálné snížení úhrad v roce 2010, jednak toto vyúčtování, které jsem zmínil, a další věc, ano, mohli jsme jako představenstvo reagovat tím, že bychom omezili náklady, to znamená především platy, protože náklady nemocnice jsou tvořeny z 60% mzdami zaměstnanců, ale k tomu kroku jsme nepřistoupili, protože to nepovažuji za fér vůči těm lidem, kteří tam pracují, kteří odvádějí 100% výkon a jsou placeni 95% referenčního období, tak jak to pojišťovna a ministerstvo zdravotnictví nařizuje. Takže nezbývá nic, obloukem se vracím k tomu začátku, než zajistit příjmy jinde. Co se týče personální stránky, tam bez problémů splňujeme veškeré parametry dané vyhláškami, zákony, předpisy, což je také konstatování té firmy auditorské, takže tam problémy nejsou. Dostávám se k akci Děkujeme, odcházíme v Bílovecké nemocnici. Tuto akci podpořilo svou výpovědí 10 lékařů z 22. Jedná se převážně o lékaře z interního oddělení a oddělení následné péče. Pokud by ta situace dozrála až do toho stavu, že by skutečně odešli, tak tato oddělení budou zavřena, protože nebude lze zajistit jakýmkoliv jiným způsobem adekvátní péči. A to ani ambulantní. Jestli tvrdí politici něco jiného, nějaké nesmysly typu výjimečný stav, říkám na rovinu nesmysly, protože jak může být výjimečný stav s oznámením rok předem, tomu nerozumím, to možná pan ministr, ale to vzdávám tohle. Ale i tak, jestliže odejde 50 až 60% lékařů ze všech nemocnic, tak to znamená, že nebude zajištěna žádná zdravotní péče v žádné nemocnici. Fakultní nemocnice, kde výpovědi nejsou, to neustojí tento tlak. Nebude jak pacienty dopravit do této nemocnice, protože nebudou fungovat ani sanitky, kde ty doktoři pracují také. O tomto stavu jsou informováni zastupitelé Moravskoslezského kraje, kteří bohužel ale s tímto nemají nic společného, ten protest není namířený proti ním a oni ani nemají způsob, jak tuto věc řešit. Stejně tak ho nemám já nebo představenstvo nemocnice. My můžeme jenom čekat, až se pan ministr umoudří a konečně zasedne k nějakému jednacímu stolu a začne s lékaři vážně jednat. A nebude jednat tím způsobem, že vyhrožuje, že jim dává nepřijatelné podmínky, že je obvinuje z nějakého nátlaku. Zase opakuji, tato akce je prezentována už rok od března roku 2010. Ty podmínky jsou dány a nejednalo se o nich až do ledna roku 2011. Tím jsem zároveň taky vyjádřil svůj názor na věc. Já stojím jednoznačně za svými lékaři v této akci, protože si myslím, že jejich požadavky, a nejenom mzdové, tam se ty mzdové požadavky, které jsou neustále propírány v novinách, to je jeden ze 13 požadavků, naprosto oprávněný. A těch dalších 12 požadavků jmenuju například zamezení korupce ve zdravotnictví, zajištění lepšího vzdělávání, lepšího systému vzdělávání. Ten systém vzdělávání se ocitl totálně v rozkladu díky posledním dvěma vládám, které snad vidíš jim odpuštěno, protože nevěděli, co činili. Stojím tedy plně za svými lékaři, plně je v této akci podporují, byť jsem poněkud v rozporuplné roli jako předseda představenstva, který zodpovídá za zajištění péče, ale říkám, že tuto péči nejsme schopni zajistit, pokud tito lékaři odejdou. Stále věřím ve zdravý rozum pana ministra a vlády a v to, že podají aspoň trošku ruku, protože ti lékaři odejít nechtějí. Oni nechtějí odcházet na západ. Oni vědí, že tolik míst tam není, za A, za B neumějí řeči, za C mají tady rodiny, děti, školy. Já chápu tu akci jako poslední výkřik, protože ta situace ve zdravotnictví se vyvíjí nějakým způsobem po sestupné křivce už 20 let a není náznak toho, že by se chtěla řešit, tím míním nějakou systémovou reformu, financování zdravotnictví, spoluúčast pacientů. To jsou takové výkřiky, jako že se zavede 30 korun, které ve výsledku nepomůžou nikomu a jenom naštvou lidi.
ale nějaká hluboká systémová reforma zdravotnictví, na tu čekáme všichni, kdo se ve zdravotnictví pohybují už 20 let. Každý nový ministr přijde, slíbí, že se tomu bude věnovat, za rok předloží nějakou koncepci, která je roztrhána na mraky, pak buď je odvolána vláda, nebo rezignuje. Já se těm lékařům nedivím, že už nechtějí dále čekat. Prohlašuji zde rovněž veřejně, že pokud dojde k nějaké dohodě a lékaři, moji lékaři, naši lékaři v Bílovecké nemocnici tu výpověď stáhnou, já bez dalších výhrad je přijmu zpátky, jako by se nic nestalo. Takže tady mají jistotu, že se mají kam vrátit, pokud se budou chtít vrátit. Možná, abych nekončil takto pesimisticky, tak oznámím i jednu pozitivní zprávu. Byl jsem dnes dopoledne přebírat prostory jídelny na finančním úřadě v Novém Číně, kde se nám podařilo koncem loňského roku vyhrát výběrové řízení na provozování této jídelny. To je jedna z těch aktivit, které jsem zmiňoval. Po nějaké nutné rekonstrukci a vybavení té jídelny tam zahájíme provoz, počítám, že za měsíc, za dva, a bude to zase věc, kterou umíme dělat, protože už loni jsme zvedli obrat naší kuchyně, vyvážíme 100 jídel do LDNky v Havířově, jedná se o dalších možnostech a toto začíná vypadat poměrně nadějně, mám spoustu oslovení, zatím spíš ty nabídky odmítám, nebo ty požadavky, protože chceme zvládnout pořádně ty věci, které máme rozjednané. Mám předjednáno s firmou B. Brown, kde víte, že byla postavena dialýza v Bílovecké nemocnici, už je to rok a půl, nebo taková nějaká, nevím přesně teď. A záměrem je postavit na území Bílovecké nemocnice tu dialýzu novou, protože teď je tam pouze 6 lůžek, to se ukazuje ta kapacita jako malá. Ta dialýza by měla mít nějakých 10-12 lůžek, to ještě nevím přesně, a měla by stát jako novostavba na pozemku Bílovecké nemocnice. Musím zmínit i úspěch naší nemocnice, co se týče získávání evropských dotací. Máme před podpisem smlouvu na obnovu zobrazovací techniky na rentgenu a na operačních sálech C-rameno. To je v objemu zhruba 12 milionů, 85% dotace, 15% spoluúčast. Myslím, nevím přesně, jestli tato čísla jsou správná. Další projekt, kde jsme uspěli, je vzdělávání, kde je zhruba 6 milionů na 3 roky alokovaných a tam už smlouva je podepsaná a jedná se konkrétně o naplnění té smlouvy. Takže, ať nekončím opravdu tak pesimisticky, věřím tomu, že tato nemocnice má budoucnost. Jsem o tom ujišťovaný i náměstkem hejtmana, panem inženýrem Konečným, který při každém setkání mi toto opakuje. Veškeré články v novinách a výkřiky kolegy Nikla na téma sjednocování a sloučení nemocnic beru tudíž jako neopodstatněné, protože věřím panu náměstkovi Konečnému, že to, co říká, že si zatím stojí. Děkuji.